Tak tady vidíte krásného kempra. Aha. Ale kempil to. Ok lidi, jsem podruhý šerif. To dáme. Víš jak? Dáme, v pohodě, jenom se skryju nahoru. Co když to je štětka? Ne. Ne, aha, Tak jo, guys, jsem po třetí šerif. Tohle by se měla dát už. Aspoň doufám teda. Protože pořád mi aha, už mi funguje klávesnice. Jo, to je možná bylo tím serverem. Já jsem totiž na jiném serveru. Je tam jak byl ten cápek, protože ten byl předtím, že jo, takže... Kdo to je? Uhni. Takže to je někdo, kdo má něco jako já, jakou ten efekt. Protože tohle to není. Aha. Tak, kde pak je? Kde pak je cápeček? Cápečku, hej, cápeček. Víš jak cápeček, prostě v klidu, cápek, hej, v klidu, chilluj trochu. Hej, pojď trochu na battle. 10 years later. Takže lidi, jsem Murder a jo. Tady už lidičky krásně postupujou. Vlastně si karakter obsahy. Oh my god, it's you guys. Co to je, kurva, tohle zasekanou, vole, sáčku! Mi to zase laglo. Klid, vole, já tohle tak nenávidím!